them in amor či vôľ destreca. V lásce se vyžaduje zručnosť. Psaného roku 1782 pro Benátky. Libreto napsal Carlo Giuseppe Lanfranchi Rossi. Pro uvedení v Turínu dostala opera jiný název. La Corta Cameriera, tedy chytrá služebná. Kantáta La Dora Festeggiante a opery Vologese a La Corta Cameriera byly uvedeny v Královském divadle, Teatro Regio, kde se... Od paní Marie Hodinářové dostáváme do těchto melodií podvečera ještě jeden elektronický dopis. V pátek 12. listopadu a včera 13. listopadu se konala v komunitním centru v Roudné u Soběslavy adventní prodejní výstava originálních vánočních výrobků, které zhotovili šikovní... Vzpomíná na svého strýce Leonarda Zdeněk Smrček. Říká, že byl veselý, byl sportovec velký, Sokol, dokonce tady nějaká fotka, to přes Poláci, co jezdili do velkého Meziříčí studovat, tak měli svůj volejbalový oddíl. Leonard Smrček ne... A Jack White k ní spolu s oznámením novinek zveřejnil taky oficiální videoklip, který sám režíroval. Magazínu NME řekl, že každé z nových alb je úplně jiné. Skončit v těch jiných nádobách. Město nově zvýšilo i počty velkoobjemových kontejnerů na tříděný odpad na sídlištích. Z Turnova Lucie Ferstová, Radiožurnál.